Pěkný kapříček. Je tam. Kapříček malej. Tak. Vyhakli, pěkný. Tak, mám karase, ale možná kříženího s kaprem, protože, nebo je to kolkaras možná. Protože je dost zlatý, nevím, ale fousky nemá, takže je to karas. Tak je vyháklej. Pěkný karásek. A mám koj karása. Tak, a vyhákli. Pěkný korikarásek.
No, a mám mini kapříčka. Mini korpit. Má housky, takže to je kapr malinký. Pěkný kapříček.